Ahoj, vítejte u kosmických novinek. Pojďme na to. Raketa New Glenn společnosti Blue Origin je na startovací rampě. 98 metrů vysoký nosič tam zaměstnanci firmy převezli ve středu. Podnikne tam sérii testů, které vyvrcholí statickým zážehem všech 7 motorů BE-4. Pak už bude následovat první start. Ten chce firma stihnout ještě letos. Na oběžnou dráhu raketa vynese prototyp orbitálního tahače Blue Ring, který společnost Jeffa Bezose vyvíjí. Blue Origin dál počítá s pokusem o přistání na mořské plošině Jeklin. Plavidlo v minulých dnech podniklo zkoušky s maketou dolní části boostru. Každý první stupeň by měl zvládnout až 25 znovu použití. A přibývají další zakázky. Kromě internetové konstelace Kuiper firmy Amazon, která chce konkurovat Starlinku, vynese taky část nové generace družic Bluebird firmy AST Space Mobile. Ty poskytují mobilní připojení. Část zakázky získal i Falcon 9. New Glenn ale díky většímu aerodynamickému krytu vynese při jediném startu až 8 těchto družic, zatímco Falcon pouze 4. Projekt nicméně kritizují astronomové. Družice totiž mají obří antény s plochou 64 metrů čtverečních a pod určitým úhlem patří mezi nejjasnější objekty na noční obloze. Plocha budoucí generace přitom ještě vzroste na 223 metrů čtverečních a firma AST Space Mobile chce vypustit téměř 170 družic. Čína pokračuje v přípravách přistání posádky na měsíci do roku 2030. Zveřejnila nové záběry z testů své lunární architektury. Na nich je vidět zkouška oddělení lunárního landru Lanye od pohonného modulu. Lanye na povrchu přistane s dvojčlenou posádkou a složeným lunárním vozidlem. To zvládne výpravy až do 10 km od místa přistání. Záběry ukazují i sestavování kosmické lodi Mengzhou, obdoby amerického Orionu. K měsíci ji vynese raketa CZ-10 a na snímcích je vidět zkouška oddělení krytu, který bude při startu chránit servisní modul lodi. V montážní hale VAB v Kennedyho vesmírném středisku začalo skládání dvojce bočních stupňů na tuhé pohonné látky pro misi Artemis 2. Stupně jsou vysoké skoro 54 metrů, každý váží přes 700 tun a tvoří je 5 dílčích segmentů. Začátkem skládání mimochodem začíná zhruba 2 roky dlouhé okno maximální doby použití boostrů, ve kterém raketa musí odstartovat. Boční stupně poskytují při startu rakety asi 75% celkového tahu. Po 2 minutách letu boostry vyhoří a raketa je odhodí. Na rozdíl od pomocných stupňů raketoplánů nedochází k jejich záchraně a opakovanému použití. A kosmická loď Orion mezitím ve vakuové komoře Kennedyho vesmírného střediska podstupuje další testy. Mise Artemis 2, při které čtveřice astronautů obletí měsíc, ale nepřistane na něm, je dál v plánu v září příštího roku. NASA zároveň chystá i další mise. V minulém týdnu oznámila, že firmám Blue Origin a SpaceX udělila zakázky na dopravu nákladů na měsíc. Nákladní lunární Starship má kolem roku 2032 přistát s japonským lunárním vozidlem. To pro Artemis vyvíjí japonská kosmická agentura společně s automobilkou Toyota. Vozidlo bude schopné ubytovat posádku až na 30 dní pro dlouhé výjezdy v oblasti lunárního jižního pólu a na povrchu měsíce by mohlo pracovat až 10 let. Nákladní lander Blue Moon společnosti Blue Origin pak kolem roku 2033 přistane s povrchovým obytným modulem pro astronauty. A Starship má na měsíc dopravit i vozidlo Eagle společnosti Lunar Outpost. Firma to oznámila krátce po 6. testovacím letu. Vozidlo je spolu s dalšími 2 projekty v užším výběru NASA pro budoucí mise Artemis. Patří sem i Moonracer společnosti Intuitive Machines a vozidlo Flex firmy Astrolab. Také to má na měsíc dopravit Starship. A 7. Starship poletí nejdřív 11. ledna. Naznačují to dokumenty NASA. Agentura plánuje využít své letadlo Gulfstream 5 k pozorování lodi při návratu atmosférou. Letoun je vybaven infračervenou kamerou a dalšími senzory. Ty pomůžou vyhodnotit chování vylepšeného tepelného štítu Starship 33. Místem přistání bude podle dokumentu opět Indický oceán. SpaceX ale datum startu zatím oficiálně nepotvrdila. Firma mezitím zásobuje sociální sítě fotkami a videi z 6. testovacího letu. Asi nejzajímavější je video z přistání Starship 31 v Indickém oceánu.
Díky 360-stupňové kameře umístěné na boji zachycuje celý manévr včetně překlopení do vertikální polohy a nabízí zatím nejlepší pohled na stav tepelného štítu po průchodu lodi atmosférou. Záběry z boje živě přenášel terminál Starlink Mini. Videoarchiv portálu NASA Space Flight také odhalil, že firma Boeing před několika měsíci testovala na Floridě a zařízení jsou pravděpodobně schopná vlastního pohybu. Americký astronaut Donald Pettit taky zveřejnil snímek kouřové stopy krátce po startu. Pořídil ho z paluby ISS, která v době startu nad oblastí prolétala. V konstrukčním areálu mezitím začala demontáž Starship 26. Prototyp bez manévrovacích křidélek a tepelného štítu byl dlouhodobě předmětem spekulací. Zaměstnanci na něm zkoušeli různé výrobní procedury a vloni v říjnu loď podstoupila statický zážeh. Federální letecká správa taky v novém návrhu posudku dopadů na životní prostředí naznačila, že povolí SpaceX až 25 startů Starship ročně. Aktuálně může firma ze Starbase podniknout 5 startů v jednom roce. K návrhu se teď vyjádří veřejnost. Falcony v minulém týdnu vynesly další 3 várky Starlinků. Ve čtvrtek nejprve startoval Falcon z floridské rampy SLC 40. Booster letěl po 20. a přistál na plošině A Shortfall of Gravitas. Aerodynamický kryt při této misi letěl už po 21. a stal se nejpoužívanějším krytem vůbec. Jedna jeho polovina přitom stojí 3 miliony dolarů. Dalších 20 Starlinků pak vynesl Falcon z Kalifornie. 13 z nich umožňuje přímé připojení mobilních telefonů. Booster letěl po 15. a po odpojení přistál na plošině Of Course I Still Love You. Šlo zároveň o jubilejní 400. let Falconu 9. A mimořádný byl i 3. start. Falcon letěl opět z floridské rampy SLC 40 a na oběžnou dráhu dopravil 21 Starlinků. Přímé připojení mobilních telefonů nabídne 12 z nich. Booster letěl po 13. a úspěšně přistál na plošině Just Read the Instructions. Jde přitom o vůbec nejrychlejší znovu použití. Naposledy totiž tento konkrétní stupeň startoval pouhých 13 dní předtím. Dosud mise jediného boostru dělilo 21 dní. A Falcon 9 vynese i další soukromý lunární lander. Tentokrát aparát Blue Ghost od americké společnosti Firefly Aerospace. V rámci projektu NASA na komerční dopravu nákladu na měsíc odstartuje už v polovině ledna. Lander je připravený a firma ho v nejbližší době převeze na Floridu pro integraci s raketou. Po 45-denním letu k měsíci pak přistane v oblasti Moře nepokojů a na povrchu bude pracovat 14 dní, tedy jeden lunární den. Za tu dobu podnikne řadu pokusů, například sběr vzorků nebo zkoušku podpovrchového vrtáku. Při západu slunce má pořídit snímky okolí v rámci experimentu, který se zabývá vlivem stmívání na lunární regolit. Ruská nákladní loď Progress MS-29 dorazila k mezinárodní vesmírné stanici. Na oběžnou dráhu ji ve čtvrtek z kazašského Bajkonuru vynesla raketa Soyuz 21A. Progress na stanici dovezl skoro 2,5 tuny nákladu a vědeckých experimentů. Po otevření kabiny lodi si ruští kosmonauti všimli zápachu a poletujících kapiček neznámé kapaliny. Posádka proto poklop znovu zavřela a od zbytku stanice oddělila i sousedící modul Poisk. Filtry na palubě orbitálního komplexu následně atmosféru vyčistily a senzory překontrolovaly, že je v pořádku. Webův dalekohled pozoroval galaxii Sombrero. Jednu z nejkrásnějších galaxií, známou taky jako Messier 104, najdete na obloze v souhvězdí Panny. Od Země je vzdálená asi 30 milionů světelných let. A v jejím středu bychom našli supermasivní černou díru o hmotnosti 9 miliard sluncí. Galaxie obsahuje taky 2000 kulových hvězdokup. Vnější části pak tvoří mračna prachů a plynů. Právě na jejich distribuci se Webův dalekohled soustředil. Jejich struktura totiž v infračerveném světle vynikne lépe. Na předchozích snímcích ve viditelném světle, které pořídil Hubbleův dalekohled, je naopak lépe patrná záře centrální části galaxie. Z dnešních kosmických novinek je to všechno. Na viděnou za týden a hlavou vzhůru.